Nový Venmaký čepice jsou konečně tady. Do Vánoc jsme to sice nestihli, ale jako povánoční dárek jsou úplně ideální. Čepice jsou dostupný právě teď už na www.vendaliashop.cz. Tak si je běž rychle ulovit, aby ti ani jedna z nich neutekla. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího videjka tady s Vendou. Čus! Vždycky čekám takovou dlouhou dobu, než dostanu odpověď. Dneska tady máme něco podobného, jako je Work at the Pizza Place, tak tady máme severní pol, kdy budeme dělat zdárky, dělat poštu a tak. Trošku jsem se na to koukala tam, vlastně jaký různý práce tam můžeme mít. Já jsem zrovna tady vlastně ve své kabině, jo, nazvěj to jako svoji kabinu. Máme první den, jo, tady. Nic tam není, jo, lidi. Máme krásný srp, ale nic tam není. A jdeme do Santovy vesnice. Vendo, proč máš sekiru? Já nevím. Já tady mám ve svém inventáři, když dáš F-ko, tak můžeš mít sekeru nebo takovýhle košík. A jo, okay. Já nevím proč. My tady máme workshop, post office, slain shop, asi na, něco jo, na jasný. Pety. A no jasně, že můžeš tý peta. Tady farm, workshop. Takže si kupuješ lepší sáně, na který můžeš jezdit. První, co vás to nabídne, tak je to tady post office, kde můžete jakoby asi teoreticky pracovat. Mám, tak jdem do pošty? Jsem v poště. Okay, tak jdem do pošty. A nevím, co mám dělat. Ty sbíráš teda dárky, okej. Okay. Sebrás dárek. A co s tím dárkem? Podle mě ten... Jo, pojď dozadu. Tady se pojď. Ty ten dárek podle mě máš dát... buď tady do tohohle, anebo do... scan the letter first. Jestli my ho máme nejdřív oskenovat. Ano. Tady, dělala. Tím budeš vědět, jestli to teda je dobrý dopis, jako takový to, jestli to je pro hodný dítě nebo pro zlý. A máš tady jakoby zelený, a nebo červený. Co je hodný, a červený je jakože zlý dítě. Je to dobrý. Byli jste tento rok hodný nebo zlý děti, nebo zlý ne? No. Zlobivý takhle, napište mi to do komentářů, ne každý to praskne, takže věřím tomu, že tam bude všude, že jste byli hodný. Není to pravda, vždycky jste zlobivý. Já můžu říct, že jsem byl zlej. Zlobivý. Každý někdy byl zlobivej. To je pravda. Dobrý tak. Ale schválně zatím já jsem zatím furt neměl jako nikoho zlobivýho teda. Já jo, jednou. Možná dvakrát, ale vím, že jednou jsem to dala správně a u toho druhého trošku pochybuju. Konečně mám červený. Možná to vždycky jakoby naviguje trošičku. Jo. A tak to je zase dobrý, jako když člověk jako neví, tak jako je to dobrý. OK, tak to je tahle práce. Ještě pár dopisů tady uděláme, ne, že ne, jako ta kopa vůbec to neubývá, nebo prostě chápeme se, že furt sem padá furt něco novýho a... Však víš, kolik je dětí? Nikde není konec, ano, jako hodně. A mám červený. Jo, máš jako zlobivý, jo, já ještě furt ne. Ano, přesně tak. Asi bude jako být samozřejmě hodný, chápu, ale prostě jsou i tam ty zlobivý. Jdeme se podívat dál. No. Jasně, my v podstatě dneska děláme práci těch elfů. V podstatě, jo. Dobrý, ale tak tady koukej, máme teda shop, kde si můžeš kupovat jakoby lepší sáně, když budeme třeba rozvážet balíčky nějaký, jo, tak si všimni těch sání tady. Na začátek máš prostě sánky, ale to je za 700 pade. Takže, kolik máš peněz, kolik 545. Já mám 550, takže asi ještě musíme trošičku pracovat, abychom si něco koupili. Ale dobře, tady můžeme teda nakupovat. Co máme dál? Tady máme tree farm. No, tady můžeš sekat, právě na to potřebuješ asi spíš tu sekerku, takže si rovnou ekvipni sekerku. Musíme sekat dříví, budeme sekat stromky. Na Vánoce. Můžeš i dekorovat. Oh, cool. Počkej, podsekáme nějaký stromek, tak třeba tady ten. Jasně, čím víc do něj flákneš, tak tím je víc posekaný, pak si ho uvážeš za sebe a odtáhneš ho někam, nevím kam, počkej, Ečko, drak, kde seš ty? Já, zdobím stromeček. Ty dekoruješ, čuš jak já tahám já stromy, čuš na to, já jsem... Dan. Hele, vidíš, mám ta, za sebou ukáž. To. Jo, ty vlastně tady můžeš... Ty ho prodáš? Za 12 jsem ho prodal. Hej, ale tak to je celkem dobrý, sice to dlouho trvá, ale... Je to výdělečné. A co se stane, když to vydekoruješ? No dostaneš taky prachy. Jo? No, dostaneš jasný. Jako pořádný penízky? No, jako pořádný dost tak ne, ale... Cel. 8 jsem dostal, ale z těch stromů, když ho porazíš, tak jde asi víc peněz, no. No určitě. Tady očividně můžeme mít jako furt... Jo. Víte co? Tady vlastně ani nemusíte si nad tím dávat záležet, prostě tam naházíte
kamkoliv ty světla a čus. Ne, že ne, já třeba jako taky nedělám stromeček, který by byl úplně eňaňuňa, prostě dle barev nebo takhle, my vždycky své domáme. Ne, že každý rok stejný, to ne. Ale dost podobný, protože já tam mám ráda jako všechny barvy, ne, když je to jakoby jednobarevný stromek. To mi přijde, to mi není tak hezký, jako to není moc hezký, moc to hezký není. To není, a to tady pravda. Máš teda velikost malý stromky, větší stromy a pak obří stromy. Ty samozřejmě určitě dávají nejvíc peněz. Právě jsem chtěl říct, že to je nejlepší vždycky sbírat jenom ty největší, ale jinak nahoře, já mám teda quest, ještě koukám, že máme otevřít 12, nebo seřadit spíš, 12 poštovních dopisů, ano. A když to uděláme, tak se nám vyvine nějaký pet, který ho máme za sebou. Tak to bychom měli napravit a měli bychom tam teda zajít ještě na ty dopisy. Právě, já koukám, že tam nahoře ještě nějakých 30 sekund snad to teda bude trvat, takže měl bych tam zajít asi to nejdřív. Utíkáme, běž, utíkej. No, já už mám 22 sekund, já myslím, že už já to nestíhám, takže já budu asi v řití, takže já mám 18, to se dá jako dělat. 16, 3, do prčistě, já to asi taky nestíhnu. Ono asi, kdybych tady se teleportla, tak by to bylo lepší, ale 10 sekund, 9 sekund, tak to asi nestíhnu. Tak uvidíme, co se stane, třeba se nám dá nějaký jiný quest. Jo, to je pravda. To je... Uvidíme. To by bylo dobrý. No, help take care of three reindeer at the barn. Takže máme teďko se postarat o 3 soby. Tak jdeme za sobama. Tačky, tady jo. Present room, workshop, tam teda, jo, reindeer bar. Reindeer. Vypadá to tak. Dobrý reindeer, dobrý, jaký v hodě. Počkej, a co tady s tím mám dělat? Tady, protože hele, seno. Balík sena, čus, ty chceš vodu, ty nechceš. No, ne. Oni chtějí vodu, a jak se toho mám zbavit, já už tohle nechci, já chci vodu. Dej dole křížek. Jo, dobře tak. Počkej, nebo já wood bucket, jo, mám v tom vodu nebo nemám? Mám jako do toho vlézt, aby se mi to přiřadilo, ne. Jaký máme dodat vodu, chudákům? Reindeer keeping, teda, já nevím, jestli teda já dělám tady tohle na začátku, nebo já jako nevím. Empty. Já teďka mám... Fill your bucket first. Ale jak to mám udělat, boha? Nevím, tak chtěli něco jinýho. Tady sbíráme jejich trus. Počkej, jo, koukám, reindeer keeping máme 70%, už mám 80%, 82%, takže jako my se v podstatě o ně staráme, tak já nevím. Ale 100% mám najednou. Já teď se jako vůbec tom jako nevyznám moc. Tady máme se ho. Dna. Jirek, my se musíš vždycky starat o jednoho toho danýho, ten co je zelený. Tady, hele, no jasný. Ten co vždycky svítí zelený, já jsem vždycky běhal úplně všude možně. Já jsem si takové myslel. Kdo to máš tušit, většina že jo? Většina lidí, my už asi máme teda taky nějaký zvíře, asi bych řekla, že králíka, protože i když možná se ne. Ne, já furt nemám, protože nám se to ještě neudělalo. Už to vidím. Ale většina lidí tady má králíka. Asi tím začínáte. Sice tady někdo má fox lišku, ale ta by se mi taky líbila, tyjo. To je? Jo, líbila by se ti. Liška by se mi líbila, ta by byla fakt dobrá. Seberte ty hovna furt. Dobrý, 30 jsem sebral. Aha. A co teď? Teď máme jít po někom jiným. Tamhle, dozadu až. Vlastně já mám teda ještě jakože ještě dva, o dva se musím postarat. Já nevím, na mě se to, já nevím. Ječko jsem vzal seno a dávám to tam, fill feeder. Mě ta moje čára, která vám musí pomáhat, tak mi lítá z jedné strany na druhou, takže vůbec nevím jako. Dobře, no prostě musíš jenom sbírat tohoto seno, dávat mu to tam, to je všechno. No jasný. Nic jiného dneska neděláme, jako nechci říkat, tolik bysme mu toho tam dali, že on by mohl... To je ještě další týden žít úplně v pohodě, jo? Jako, jo no. Ale zase na jednu stranu je fajn, že v podstatě tohoto nám hodně vydělá peníze, protože opravdu to starání o ty soby vydělává hodně peněz. Jsem koukal minimálně 30 doláčů, nebo co to je, coinů, tak jsme získali jenom za toho jednoho. Jo, ty vogo, tak to je hodně. No, a jo, 30. Plus 30. To je fakt jako dost dobrý, co si budem. Dobrý, tak co teďko? Jinak já máme... už můžu otevřít Ježiště. Svůj dárek, ale nevím, jak to mám udělat. Nevím. Počkej, a kde mám svůj to dárek? To uvidíme asi za chvilku, nebo nevím. To nebyl můj dárek, tady mám svůj dárek, tak ne, ještě ho nemám. Akorát to je prostě něčí jiný dárek. Což je tady musíme dobře.
Zase bobky. Jo. Dobrý, no, tak sbíráme. A jak poznám, že už to mám hotový? A jako ty bobky? Ne, ten quest. Nahoře to máš. Já nevím, jako, jak to poznám, že to je hotový? Tak to vidíš, z kolika procent je to vyplněný, ne? No já už ne? To mám asi teda vyplněný. Tak já, už já nevím, mám. Co potom. Tak co? Tak já ti to řeknu, proto za chvilku, již chvilku počkáš, až já to dodělám. No dobře. Ha? Co teďko? Tamo. Kde já mám svůj dárek? Já nevím, jestli mám dárek, počkej, tak já jdu ven. Jde někdo za mnou? Ale za mnou už taky nikdo nejde. Ale ne, tak já ten dárek tam mám, čum, akorát je prostě zpomalený nějakej. A došlo už být release, like, yes. Kurde, kde mám ten svůj dárek? Ztratili jsme. A já už ho nemám ani v inventáři, nic jsem má ztratil. Dárek. Tak nic, no tak nemáme peta, no, nevadí. Tak jdem asi jdem. Dobrý, tak tady jsme asi už zjistili, sice nevím teda chudáci ne, že ne, musí být o žízni, protože jsme jim vůbec nedávali vodu. No, právě. Když jsme byli, tak jdem sem prezent room. Jo, a tam potom elf cabin, že tam už jsme byli. Tak schválně, co budeme dělat tady? Tady balíme dárky, nebo jak to jako vidějí? Collect presents, you don't have a give back. Musíme koupit balík, hele, za 750 coinů. Kurňa. Nemám. Tak musíme ještě vydělat tady 30. Ještě tady workbench. Teda workshop. Tady jsme ještě nebyli. Takže tady vlastně vyrábíme ty dárečky nebo ty hračky. A jasně. Takže my musíme dát dohromady, a mi to ukazuje, že robota. Tak. Mě teda taky, ale teďka počkej, co? Ukazuje mi to tady. Tak jsem něco vzala. Teďka circuit, to tam mám dát. Dovnitř. Teďka tam třeba dám tohle. Prostě od každýho tam vezmem, jo, tohle asi ne. No jasně. Ne od každý, jako to ti to ukazuje, že jo. Past tam máme dát, ten tam dáme. Spolu. Jo, támhle to vidím, už to vidím, kde to je plastik, vlevo. Ano, máš přesně máš. Je teďko dřevo. Dřevo. U kládu. Máme to. Dobrý. Dalších 11, už ještě jedno. Ok, já tam budu dát fabrik, jo? Tam dávej plast. Tak. Dávám plast, jinak až teďka se mi udělalo teda, že jsem něco udělala s těma, co jsem měla. Plast, okay. Dřevo. Hele, tak máme 750, tak pojďme koupit ten balík. Chceš už, já bych ještě tady dřevo, ještě jedno dřevo a pak něco zeleného, to najdu jako kde. Tady je zelená, jasný, tak dodělám jenom tohleto a jdu teda na ten balík. Mám 762 a takhle získám víc. Ok, já mám 757. 770. Ok, hele, kupuju si teda nejmenší baťůžek. Nejmenší baťůžek. Hele, jako mám na zadech. Mám nejmenší baťůžek. A teďka... A ty máš jako sbírat do toho nějaký ty dárky, které jako vypadávají právě tady z tohohle, okej? Okay. Je, a vrátila se mi asi můj dárek, co jsem měl. WTF. A tím, že to budeš sbírat, tak jakože... Se ti plní tvůj baťoch, ale pak nevím, co dál. To asi zjistíme prostě za chvíli. Počkej, collect presents? Kam to máme dát pak? Já nevím. Tak maximálně, co mi jako napadá, tak to potom odnést a jako dát to těm elfům? Možná, to zjistíme za chvíli. Enter cabin. To je není, tak já nevím kam s tím. Maximálně, co mi fakt napadá, že pak jenom vzít si ty sadě a odletět. Okej, potřebuji nějaký... Jak full? Vždyť mám 24 z 25, to ještě full není. Já mám taky 24 z 25 a stejně se nic neděje, no tak já nevím. Elf cabin? Santa Village. Tam se neděje nic, no, nebo víš ty co, já jsem vzal teda ty dárky. A důtečko jakoby, jo, do města ty můžeš jít. Do města? Pojď prosím, už to tam, jak byly ty saně, no. Pojď, zajdeme do města s dárkama a jsem zvědavý, kolik dostaneme peněz za to, že když budeš rozdávat dárky. Ok, tak jdeme teda s dárkama do města. Jsem si strašně blízko mikrofonu, jsem se tím musela stišit. Ne, teďka tam už zůstaň, abych tě slyšel. Už tam něco ukazuje. Svítí. Počkej, no, proč jsem teďka ztratila dárek? Jo, ne, to byl můj dárek. já mám jít do šestky, to je tam asi, jo, ti to přímo ukazuje. No. Tak jo, 0%, jo, tak já nevím, kolik těch dárků tam teda odevzdáme, ale uvidíme. Nevím, asi prostě nějaký, budeš tvý. Hele, šup. Kam to mám dát? Ty musíš jít nahoru? Je to musíš jako přím... Jo, až takhle, jo, úplně to mají vymakaný. Okej. Okay. Skáču dovnitř, úplně totálně, okej, okay. Teď jdeš ke stromečku, dáváš Ečko a ty za každý dárek dostaneš 10. Cool. Okej, okay. Takže furt jenom stáváš Ečko. A musíme udělat vlastně stovku, musíme udělat, že jo, procenta. Přesně, tak, ještě? Mám to. Tak,
Teďka, počkej, jak se dostaneme pryč? Vy tady nejsou ani dveře? No, do komína musíš. Aha. A oni tam neměli v té místnosti ani dveře, tak jak se dostanou ven? To teda fakt nevím. Tam je osmička. Dobře, jdem tam to teda dodat, já mám teda 8 z 25 já už taky, jim dárku, tak to jo. Neuděláme stovku. A tak díky bohu za to aspoň, že se můžeme potom portnout zpátky domů, no, tak nějak aspoň něco takhle, no. Takhle, tak to tam dáme. Nějaký peníze aspoň za to dostaneme, tak to bude fajn. Tady jsou evidentně hrozně chamtiví. Vidíš sama, 29%, to je hrozný. Hrozný. Tím pádem, jestli se nepletu, no. Tak jsme vyzkoušeli úplně všechno, ne? No vypadá to na to, když má, já jsem vlezl teda, jsem se portnul k sobě domů a to mám bude prázdný. Ok, já si myslím, že jsme teda vyzkoušeli úplně všechno. Asi nejvíc, co mě bavilo, tak byla možná ta pošta, možná ty stromy, ty byly taky zajímavé. I ty stromečky vlastně byly zajímavý. Jako není to až tak jako výdělečný, samozřejmě to určitě podle mě strávíte strašně moc času. A zároveň nevím, zda si můžete teda vytvářet vlastně tady ve svém baráčku něco. Protože já mám úplně vlastně nic tam nemám. Ale jo, očividně můžete, ale musíte si to. Nějak koupit. To zjišťovat nebudu, protože zrovna nejsem takový ten typ, co by si vytvářel svůj baráček. Ale ukázali jsme si tady všechno, vlastně, co je tady vůbec k mání. Já doufám, že se vám to líbilo. Je to strašně veliký, musí se nechat, takže tam můžete dělat spoustu věcí. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.